jsem Jana a jsem ze studentské organizace AEŽ. Do češtiny se to překládá jako Evropské studentské fórum a v Brně působíme od roku 2007 a naši hlavní náplní jsou letní univerzity. Letní univerzity pořádají Mladí pro mladé a můžeš vyjet letos až do 75 míst po celé Evropě. Cena je maximálně 180 euro za 2 týdny a program je různý. Je tam zaměření buď jazykové, nebo třeba environmentální, cestovní, nějaký kulturní program tam je. Učí se vařit.